číslice, řešíš čísla a číslice, plány, finance, instituce, investice, taky rozumím matce, matematice a jsem zběhlej v logice, ovšem nad tím vším se vždy tyčí ubohá abstrakce, dám ti číslo 5000, to bych chcem nahrát tracks, kdybys chápal, co tu obnáší, chcel bys do trenek, Windows 8, FL 11, notebook Acer z roku 2014, zvukovka M-Track, audio 2, mic 2035, audio technika, nepotřebuji víc čísel, i tak je to vyšší matematika, 300 bucks vydělanejch na streamech do roka, jen houšť a větší kapky, očekávej pokroka, od fame mě dělí jeden feed, nebo interview, přesto je to fuk, fame je jenom schluk, a já seru na views, vždycky jsem sral, proto jsem se zrál ve svý úloze, zatímco ostatní MC se ani nevyklouzli z touhy, po tvrdý droze, ani nevím kolik dneska stojí gram, drogy nejsou téma, drugs jsou ty tam, beat bubnuje jako tam, na majku ty tam, 5000 tracků, 20 roků a stále na to mám, držet 16 to není můj plán, držet se stanov je pase, protože jsem svůj plán, z labelu jsem byl vykopnut dvakrát, a fakt to entertainment a hard truth, fuck up, všichni řeší jenom čísla, kolik udělaj dřepu, jak moc je potom bolí třísla, mám nový způsob psaní, nic neprozradím, je to tajný, jedno album ročně, nic pro mě, album měsíčně, bitch please, neznáš mě, když mám slinu, vypustím album v každém týdnu a u toho si stihnu dát smrzlinu, vykradnu Shakespeara, vysampluju Bacha, udělám cokoliv, hlavně ať to facha, mám rád dělat hudbu jinak, tvůj manuál mě unudil u první minuty a vypsem ten kram, bam, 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 cítím se jak Hunter Thompson, když nebral, Spider Jerusalem in this bitch, zdravím každýho, kdo je spirituálně rich, tu nevyjádříš číslem, velbou duchem jehly proklouzne dřív, než by boháč našel boží království, a tak pokračuju dál, o nic materiálně bohatší, než jak jsem začínal, a přesto jsem měl štíkro, a všechno jsem dostal, i to, oč jsem nežádal, nezadal jsem správný heslo, chce to o mě čísla, tak let's go, let's go, jsou období růstu a období půstu, střídej se jako mánie a deprese u Kanye Westa, a bez tak jsem bez, a nemám to jak dokázat, nemám čísla, na který jde poukázat, a tak se musím tázat, kolik musím vykázat, abyste vzali do úvahy můj případ, vaše excelence, ctihodná poroto, nehodlám tančit jako šašek před holotou, radši jim předvedu parádní holotrop, nějaký anekdoty a fucking retro hiphop, natočím klip za 5 minut, stačí mi jeden záběr a kamera se může vypnout, tvý čísla jsou v minusu, tak je vynásob minusem, dostaneš se do bodu, kdy nezměříš rádius, jsem jak Julius Caesar, i ty brute, samé brutality se na mě valí éterem, potkal ses s prastarým raperem, jsou starší i mladší než já, to ti nikdo nebere, ale co se týče čísel, pak jsem nekonečno, je mi fuk, kdo je jedna, jsem mimo časoprostor. Všichni řeší jenom čísla, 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 čísla. Všichni řeší jenom čísla, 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 čísla. To bylo fajn, tálo, co si to takhle zopakovat. Když chci rapovat, musí mě to bavit, zabavovat. Musím zabavovat majky jako exekutor. Jsem rapovej instruktor, rapovej terminátor. Mám cíl, vracím se do minulosti do roku 2003. Musím zabít a ochvita, protože se z něj stane rarita. Pan Rakita.